U podcastu Promluvme si preventivně vás vítá Tereza Pásková. Dnešní druhý díl se jmenuje Doba onlineová a já jsem moc ráda, že tady můžu přivítat dnešního hosta, Romana Kohouta. Romane, ahoj. Já tě zdravím, ahoj. Díky moc, že jsi přišel. My si dneska budeme povídat o internetu, jeho rizicích a bezpečném chování. A já ještě, než se do toho pustíme, než tě zahrnu otázkama, tak bych tě v úvodu krátce představila. Já o tobě prozradím, že se věnuješ několik let vyšetřování kybernetické kriminality. Je to tak. A kromě toho máš teda svůj spolek YouConnected, který se zabývá vzděláváním v oblasti bezpečného internetu. A má svůj vlastní projekt, který se jmenuje Internetem bezpečně. A ten teda cílí na vzdělávání prostřednictvím nejrůznějších aktivit. Tak hlavní doménou vlastně toho projektu jsou webové stránky stejnomenný, to znamená internetbezpečně.cz, a zde se snažíme nějakým způsobem poukazovat na úvodovkách, když to řeknu lidově, nešvary na internetu a snažíme se radit, jak z těchto nešvarů vlastně ven. Skvělý, děkuji. Takže můžeme říct, že v podstatě jsi takovej specialista na kybernetickou bezpečnost obecně. No, píše se to. Píše se to. To já právě vím, proto seš i dneska tady. A my se asi pustíme do takových okruhů otázek, možná takových i zajímavostí. Já se hned zeptám, protože samozřejmě bezpečné chování na internetu možná už je z toho dneska taková jakoby populární i oblast mezi i preventisty, můžeme říct. Ale mě možná napadá, protože dneska slyšíme pořád kyberšikana, sexting a tak dál, nepřipadá ti, že možná zůstává opomíjená taková vlastně ta hlavní a základní věc, a to je pořád jako zabezpečení technologií a bezpečný hesla? Tak to zabezpečení technologií víceméně od nás uživatelů už před nějakou dobou převzali výrobci, kteří vlastně pochopili, že chování uživatelů se jen tak nezmění. A na nás uživatelích víceméně zůstalo jenom to mít ty technologie, jako je firewall, antivirový program v případě počítače, to mít pozapínaný. A na nás vlastně zůstalo už jenom to heslo. Ale jak praxe ukazuje, tak výrobci těch technologií, ať už hardwareu, softwaru, do budoucna budou muset vymyslet i náhradu za heslo, protože ta praxe, když se podíváme, my jsme náš projekt začínali někdy v roce 2015 a když jsem tam na webové stránky stahoval vlastně nejhorší hesla roku 2015, tak oni se zas tak jako tolik neliší od roku 2022, pokud si dá někdo tu práci a pohledá. Takže tam ta deviza vlastně ze strany uživatelů do dneška skutečně je. Nicméně ty technologie dneska opravdu, pokud bych měl já říct jako hacker, nabourám se do Windows XP, tak je to triviální záležitost. A to nejen v kontextu vlastně téhle doby, ale i v kontextu doby, kdy ty Windows XP byly aktuální. Když to dneska nabourat třeba Windows 11 zas tak jednoduchou úlohou není, pakliže tam ten uživatel má všechno dobře pozapínaný, nevypíná firewall, nevypíná antivir, neinstaluje si někde nějaký aplikace z různých zdrojů, kreknutý hry, kreknutý ofisy a podobně, tak si myslím, že tam už to nebezpečí spočívá skutečně na tom heslu. A ty bezpečný hesla, já třeba jsem se často setkala i ve škole s tím, že děti nemají bezpečný hesla, nebo v podstatě nemají žádný hesla, kvůli tomu, že prostě rodiče jim to nedovolili z důvodu, že by to prostě zapomněli. Tak co třeba tady s tím? No, tak tady je řešení prakticky jednoduchý. Já tomu dítěti můžu nechat jednodušší heslo, ale zase mu nemůžu nechat třeba, pokud se budeme bavit o notebooku, tak mu nemůžu nechat administrátorský účet. Jo, první, co udělám, tak že vlastně ten účet správce, pokud se budeme bavit třeba o operačním systému Windows, okamžitě přepnu na účet běžného uživatele. V tuhle chvíli svým způsobem alespoň chráním to zařízení před tím napadením a to, že se dostane někdo někde vlastně tomu dítěti někde na nějakou hru a podobně, tak to zase potom taková v uvozovkách škoda nemusí být, jako když by se tam vlastně někdo dostal a měl ty administrátorské
učí, protože dneska ten notebook běžně už vlastně nepoužívá jenom jeden člen domácnosti, ale těch uživatelských účtů tam může být víc a na smysl tyhle ochrany je třeba pamatovat. Jasně. Ty jsi ještě zmínil slovo hacker, což mě vlastně strašně zajímá, jo. Často prostě, že lidi říkají, mě napad tady účet hacker, nebo prostě podobné věci. Je to tak, že vlastně pod tím slovem hacker nebo útočníkem je to vlastně jedno, se často právě můžou skrývat, já nevím, jako bývalí partneři nebo nějaký lidi, co my vlastně známe a mohli jsme jim vlastně napomoct k tomu v uvozovkách útoku nějakým svým právě nezabezpečením. Pokud budeme říkat útočník v tomhle slova smyslu, není to úplně hacker, tak jak bychom se dokázali představit a já se k tomu vrátím, tak tam se o žádný hacking a o žádný sofistikovaný věci, co se týká kybernetiky, nejedná, že tam opravdu někde zapomene sdílení polohy s partnerem, mají sdílený účet na Google, fotky a podobně a tohle z toho se skutečně dost jakoby využívá. A potom je to taková ta oblast toho, že nenápadně koukám, jaký ty máš heslo na mobilním telefonu, až ty půjdeš na toaletu, tak abych se já podíval, s kým si píšeš a podobně, ale tohle to prostě není oblast hackingu, to je prostě oblast stalkingu. Pokud se já mám vrátit k těm hackerům, tady zdomácnilo toho, že jak někdo řekne hacker, tak to musí znamenat opravdu hned něco špatného. Já na svých přednáškách velmi s oblibou tvrdím, že to nic špatného není, protože v době, kdy já jsem studoval vlastně průmyslu v Ostrově, tak jsem tam měl pana učitele, který víceméně nám dával známky, dobrý známky, jedničky za to, když jsme se dostali k němu na počítač. A v té dané chvíli jsme vlastně prováděli hacking. Ale v té době to vlastně nebylo ani v trestním řádu nebo v trestním zákoníku trestní. Takže v té době vlastně mohl hackovat prakticky beztrestně kdokoliv, jakkoliv. To se změnilo. Dneska pokud bych to udělal, tak za to může být postihnutý, pokud si to nevyřeší škola v rámci svých možností, ale hacker vždycky nemusí znamenat něco zlýho. Já jsem chtěl poukázat na to, že hacker samozřejmě může být někdo s tou kapucí, ačkoliv tohle to je opravdu jenom taková anime. Takový mediální možná pojem, přesně řekněme. Někdo prostě řekne hacker a okamžitě to musí být ten nejtýpek s kapucí, ty opravdoví hekři opravdu nenosí kapuci, málo kdy je najdeme s kolou a s chipsama u hromady monitorů. Dneska hackingu opravdu stačí jeden notebook někde na veřejný Wi-Fi a je to obyčejný člověk, do kterého by nikdo nikdy neřekl, že to může být vlastně osoba označovaná za hackera. Ale on se dost zapomíná na to, že je tady dost takových těch slušných hackerů, takzvaných hackerů s bílýma kloboukama, když to budu překládat rovnou do češtiny. A to jsou etičtí hekři, kteří vlastně si vydělávají poměrně vysoké částky jenom tím, že odhalují chyby v programech, ať je to Windows, Google a podobně. Spousta těch firm investuje vlastně nemalé částky do takových těch výzev. Najděte nám v našem systému chybu a my vám za to zaplatíme. A jsou to pěkný peníze. Já jsem tam zachytila v tom, kde jsem mluvil o sdílení polohy a to je moje další otázka, co mě zajímá. Dneska mi přijde, že je strašně moderní takový ty aplikace vůbec a celá rodina se sdílí jako polohu, kdo kde, kdy je, kdy přijde. Možná i nějaký prvky moderní domácnosti, řekněme. A jako chápu třeba u malých dětí, ale mezi partnery a celou tou rodinou, jako víš, jako říkám si, kde už je ta míra, kdy je to už moc. Tady na to ale neexistuje univerzální odpověď. A kdy už je to moc, kdy to je málo. Když jsi řekl slovíčko rodina, já se budu opakovat ve svých přednáškách vlastně název rodina nebo slovíčko rodina říkám velmi často, protože často se mě lidi ptají, kolik to dítě má trávit času u mobilu, u počítače a podobně. A já jim vždycky říkám, že to je podle nastavení té rodiny. Že není univerzální čas a to samý platí vlastně u toho stalkování. Ve chvíli, kdy ty budeš mít svého partnera a nazdílete si polohu a nebude to z toho důvodu, abyste jeden druhýho mohli kontrolovat, kde se pohybujete, to znamená, že si nevěříte, ale je to z toho důvodu, dám příklad, něco se ti stane, jo, tak já vím, kam mám jet a rovnou ti pomůžu a takovýhle důvodů se pozitivních dá najít, myslím, stejná spousta jako těch negativních, tak tam je to v pořádku. Že? Nesmí to tebe jako člověka obtěžovat, že někdo o tobě něco ví. Každopádně tohle je v rámci rodiny.
ale vem si, kolik aplikací tě dneska přes mobilní telefon sleduje a ty to nevíš. Jasně, to je pravda. Takže možná asi se na to dá použít v podstatě takový ten selský rozum, že když to všem vyhovuje, tak asi proč ne? Ale pokud asi jako jednomu z té rodiny to vadí, tak možná i na bázi nějaký komunikace to třeba vyřešit. Přesně tak. Ty jsi zmínila, že ty děti, tam bych jako výjimku nějakým způsobem udělal. Velmi často vedu diskuze s rodičema na přednáškách o tom, dokdy je jakoby vhodný to dítě kontrolovat. Samozřejmě, že těm dětem musíme dát nějakou určitou volnost, musíme jim dát možnost se rozhodovat a svým způsobem, když to řeknu hloupě, možnost se i nechat spálit, protože i negativní zkušenost je životní zkušenost, která člověka může posunout někam dál, ale nesmí ta zkušenost být taková, že by někoho ohrožovala, že ho vážně na zdraví nebo na životě. A je třeba si uvědomit, zejména rodiče, že do 18 let věku vlastně zodpovídají za to dítě. A pokud se tomu dítěti vlastně nějakou nedbalostí něco stane, tak můžou být trestně postižitelné. Takže tady bych taky to nastavení té rodiny ponechal samozřejmě na každém, ale to hlídání toho dítěte, kde se mi pohybuje, s kým se mi pohybuje, tak dneska lze ohlídat u technologií, samozřejmě záleží na komunikaci mezi tím rodičem a dítětem, ale já ve své době, když jsem vyrůstal, tak i bez těchto technologií vždycky máma věděla, kde jsem a s kým jsem. Dneska víc jako koukáme na to soukromí, aby ty děti měly, ale zároveň řešíme to soukromí v té oblasti technologické, kde bychom ho úplně nechtěli. Jasně. Ty jsi ještě přesně narazil na ty hranice u těch dětí. Časté otázky jsou možná ze strany rodičů přicházejí. Od kdy teda je vhodný koupit dítěti první mobil? Jak často nebo jak dlouhou dobu mají trávit na tom internetu? Ty už si přesně naznačil, že je důležitý pohlížet vždycky na to konkrétní dítě a na tu konkrétní rodinu. Je to tak? Přesně tak. Vždycky zase je to jenom o nastavení té rodiny. Rozhodně není nikde, bych si netroufnul napsat od 2 let, od 3 let, od 4 let. Každý to dítě, zvláště v takhle útlém věku, je jinak vyvinutý. Já mám 2 děti, jedno dítě k tomu přilnulo prakticky hned, druhý to nechávalo volně, i když tu vlastně možnost vzít si ten tablet a něco si tam zahrát, nakreslit mělo, ale bylo mu to tak nějak jako šumá. Prostě vláček, nevyhledávalo to úplně. Tak, vláček byl lepší. Teď už obě 2 děti vlastně ty technologie vyhledávají. Já prozradím, jedno je 8letý, jedno je 6letý, oba dva hrajou Roblox. Já už jsem si ho musel teda zahrát taky, protože to je skvělé. Aby si věděl, proč je to tak skvělé. Tak skvělé. No, přesně tak, abych věděl, co ty děti k tomu tíhne. Je třeba se dívat, pokud vezmu vysloveně oblast těch počítačových her, koukat na ty počítačové hry i na, jakoby na formu učení se. Jeden kolega mi jednou udělal radost, říká, ale já jsem tak rád, že jsi mi nainstaloval tamhle ty hry pro kluka. On se jenom naučil anglicky. Jo? On najednou nějakým způsobem na tom počítači pracuje tak rychle, já už ani nestíhám koukat, co on tam dělá. A tomu bylo 10 let, no a dneska je z něho velmi úspěšný programátor, z čehož mám vlastně radost, protože samozřejmě se to nikdo nikdy nedozví, nikdo se tomu nevrátí, ale prvopočátek je to, že já jsem tam věnoval nějaká pozornost na začátku v tom útlém věku a on přilnul k těm počítačům a dneska vlastně může žít pohodlný život, protože ty počítače ho jakoby zasáhly v tom pravým, nebo do toho pravého místa v tom srdíčku a nevyužil k tomu nějaký prokrastinace a podobně, ale začal využívat k tomu, že se nějakým způsobem, byť i přes ty hry, snažil něco vytvářet. Ono, samozřejmě dneska je doba jiná, ale v té době to bylo takové, že ta počítačová hra stála třeba 4000 a těm klukům skutečně nezbývalo nic jiného, než někde hledat nějaký kreky a způsoby, jak tu hru spustit i přes ty všechny ochrany, které ty velikánské společnosti tam sázají jednu za druhou a ty společnosti do toho spolu neskutečný miliony, možná miliardy a tyhle ty kluci 16 lety jim to překonají za 2 dny. Jo. Takže já říkám, dneska ta situace je opravdu jiná, dneska ty hry jsou jakoby dostupný, ta politika se taky trošku změnila, takže dneska ty kluci už nemají tolik jakoby tu motivaci krekovat.
dnešní době se dopouštět nějaké trestné činnosti. Jo. Ale už jenom to krekování, abych se vlastně dostal k jádru pudla, to byla taková neskutečná forma učení, protože nikde nic nebylo v češtině, všechno bylo v angličtině, museli se přenastavovat konfiguráky v těch hrách a podobně a ten kluk se v tom musel vyznat a tohle to byla vlastně ta linka. A sám vlastně se učil, že jo, a zdokonaloval. Přesně tak, a to byla ta linka vlastně, která ho dovedla k tomu, že je dneska velmi úspěšný programátor. Pokud by se chtěl vrátit k tomu času a od kdy začít, prostě dejte tomu dítě ten telefon a hlídejte jenom dvě věci. Čas, kolik tam stráví a co tam dělá. To jsou jakoby podle mě dvě věci, které by se měly nejvíc hlídat. Ne, kdy to dítě začne. Ono stejně musí začít. Ve chvíli, kdyby jsme se tomu bránili a jeho vrstevníci vlastně už ty technologie používají, tak z něho uděláme tak outsidera. Může se stát obětí šikany, kyberšikany potom, protože všichni už Roblox hrajou a jenom to vaše dítko to nehraje a vy ho vlastně vyautujete v rámci nějaké té sociální skupiny, ve které se pohybuje, což taky jako úplně není žádoucí. Jo. To dítě sice má zážitky v počítačovém světě, nemá je tak venku, jak bychom si třeba my mohli přát, ale má je. Stejně jako jejich vrstevníci. A já vždycky říkám jednu věc. Vzpomínám si, když mi říkala babička, ta předchozí generace, ta byla lepší a moje máma, tak to už je úplně něco jiného a podobně. Máma to říkala mně a já už to vidím na svých dětech a takhle to bude pokračovat. Přesně tak. Ono je jako těžký, že přiznat si, že prostě ta doba je jiná. A to je vždycky, že jo? Přesně tak. Doba se posouvá a čím víc my jako rodiče budeme starší, tím méně možná budeme chápat. A nebo už se budeme bránit tím změnám a podobně. Protože já už to vidím sám na sobě, když jsem byl mladší, už léta letoucí používám Gmail, tak vždycky, když vyšel nějaký článek, že Gmail změní ovládání a bude to vypadat líp, tak jsem se na to těšil. A dneska, když takovýhle článek vyjde, tak já už jen hledám způsoby, jak ponechat ten starý. Aby ses nemusel učit nové věci. Ale ty jsi říkal hlídat, co tam ty děti dělají. To se mi krásně nahrál na další otázku a to je rodičovská kontrola. Já vždycky se směju někdy ve škole, když se s tím setkám, jak jakoby, ty děti znají ty hesla na to, víš, a jak to jakoby obcházejí. Kdy je to dobrý třeba používat a nějak efektivně? No, efektivně. Co se týká té efektivity, tak to je vždycky záleží na kvalitě programu, které já používám na to hlídat, anebo na kvalitě stráveného času s tím dítětem jako rodič. Mm-hmm. To jsou dvě jakoby, takový ty kritéria. Bude budu hlídat tak, že s ním vlastně budu trávit ten volný čas, který bych trávil prostě venku, ale venku prší, tak si zahrajem fotbal na počítači, místo toho, aby jsme ho hráli na trávníku. A já svým způsobem tím, že si vlastně s tím dítětem zahraju, tak to dítě si tohle to zapamatuje. Táta se mnou hrál. To je pro ně jakoby velmi důležitý. Není to takový, že táta mi pošle k počítači, já si něco dělám a táta je někde pryč, ale táta si se mnou zahrál a už to den z toho se vlastně jakoby počítá, když to řeknu velmi, velmi hloupě, jako plusový body, já s tím dítětem trávím aspoň ten čas. A navíc je tam ta interakce toho, my s tátou hrajeme za jeden tým, jo, anebo proti sobě porovnáme síly, to už je jedno. A já jako rodič můžu koukat, jak to dítě reaguje u té hry. To znamená, dozvím se nový slovíčka, jak ji používá, protože co se týká kluků, který hrajou hry, používají svůj takový slang, někdy vysloveně sprostej. Dnešní děti milují youtubery, čím sprostější youtuber, tím lepší. Já třeba hrozně rád paroduju youtubera Fizzyho, nechci mu dělat reklamu, ale ve chvíli, kdy moje děti nechtějí stávat a já udělám youtubera Fizzyho, tak jsou na nohách a chtějí dělat youtubera se mnou. Takže využívám těchto z těch vlastně prostředků, co oni sejou z toho digitálního světa do toho reálného světa. Takže to je taková ta věc rodičovská. A co se týká těch programů, to znamená, to dítě už se dostává do nějaký puberty, už se před náma začíná schovávat, už se mu nechce jako vytrávit takovýho času, ale ono ten 12. 13. rok toho dítěte, tak to je z mýho hlediska, nebo co jsem já navnímal z té praxe, jakoby nejrizikovější. Tam ještě nejsou ty životní zkušenosti, není tam to kritické myšlení,
a je tam vlastně velikánská chuť zažívat nové věci, zažívat něco, co ještě ostatní třeba nezažili, a já to najdu na internetu, tak se tomu prostě budu věnovat a je to tam jakoby hrozně fajn. A v tuhle chvíli, já si myslím, že na určitou dobu by tam měly být někde nějaký takový ty programy, jako je Family Link třeba od Google, který je absolutně zadarmo, ale vy aspoň víte, kde to dítě je, co si hraje, jak dlouho na tom tráví a podobně, až po takový sofistikované věci, jako je od Kasperského Safe Kids, který je i multiplatformní, to znamená, že jedno, jaký je tam operační systém, jestli to je na počítači, jestli to je na mobilu, ale já jsem schopný vlastně přečíst i takové věci, jako s kým si co píš. A nikdo mi říká, že ten rodič to musí kontrolovat každý den. Jo, ale ve chvíli, kdy to dítě třeba změní nějakým způsobem uchování, náladu, jo, dřív prostě furt chodil, mluvil a najednou se začíná tak zavírat, se to potom hodí. Tak je třeba zjistit proč, jo, jestli mu to neubližuje na tom internetu, protože ty děti jsou na tom internetu velmi, velmi zlí. To, co si prostě nedovolí dospělí, tak ty děti na tom internetu skutečně jako jsou schopni nasdílet prakticky cokoliv. A tohle je třeba řešit. Ono je i často jako mezi rodičima vůbec nějaká otázka, že jo, prevence, jak vůbec k těm dětem přistupovat. Já jenom tady mám takový případ, co taky jsem zažila od jedné maminky, která měla syna v 5. třídě, takže nějakých 10-11 let. A ona říkala, že on vždycky za ní jako čas od času přijde a že jí prostě ukazuje nějaký jako pornografický fotky. A že ona prostě vždycky jakoby na něj, no neukazuj mi to, já to jako nechci vidět, a že prostě ho s tím jakoby vyhání a že teda to s ním teda vůbec neřeší, víš, a že spíš jakoby teda na to reaguje tak, že to nechce vidět. A mě zajímá, jestli spíš tady jako není právě ta příležitost, kdy ona by na to měla nějak reagovat a vkročit do toho, když on jako ještě má zájem a je teda sdílnej. No tak ty si vlastně odpověděla za mě. Jo, samozřejmě, že pokud na to dítě začnu křičet, tak si ho zablokuju, zavřu si ho a to dítě už potom nepřijde ani třeba s opravdovým problémem, že by ho někdo šikanoval nebo by někdo po něm vylákal fotografii, na který bude obnažený a pak ji někde nazdíl a podobně, tak to dítě se bude bát toho rodiče, ale a když to mám ukážu, tak na mě zase bude křičet, tak to je samozřejmě ten přístup nejhorší, jaký ten rodič vlastně zvolit může. Nejlepší je prostě použít, že takový to desktop za ukaž mi to, nevím, že takové stránky existují a podobně, jo, aby i to dítě najednou prozradí, nebo z něho může být to, že to vlastně nemá nikde od kamarádu, ale že to našlo samo někde v prohlížeči a podobně. Já mám třeba případ kamaráda, který nechal takovýhle stránky pro dospělý v prohlížeči v historii, no a to dítě jenom ze zájmu koukalo, co to je tady to historie. To dítě vlastně neumělo ani číst, ale bylo tam pročítko historie, bádalo, no a najednou se otevřely tyhle ty stránky. A už tady z toho hlediska je třeba dobrá ta ochrana, zrovna třeba ten Kasperský, který používám já u dětí, tak je výborný, že i kdyby to dítě vlastně do vyhledávače, do Google, do seznamu, kamkoliv napsalo pornografie, porno, nebo co, jakýkoliv výraz z této oblasti, tak vlastně tam je přednastavený, že to otevře Wikipedii a potom třeba rozmnožovací soustava nebo něco takového. Nedostane se prostě k těm brutálním fotkám, ke kterým se dá dostat úplně lehce, a to je to, že prostě do Google napíšu porno a přepnu na obrázky. To asi každý zkusí a uvidí, k čemu to dítě se vlastně může dostat. To vlastně může nechat pornografický časopis nejhlubšího zrna někde v obejváku na stole. Ale tak určitě ze strany rodičů asi být jakoby rádi, že ty děti sdílejí, ať vlastně je to cokoliv, ne? S těmi rodiči. S těmi rodiči. Tak určitě. Tam jako bych si nechal otevřený ty vrátka a nezřídka prostě platí to někdy udělat takový toho detektiva Kolumba, sednout si k tomu dítěti a nechat se chvíličku poučovat, to dítě vlastně získá ten pocit důležitosti, tak na sebe často prozradí i víc, než by se mu chtěl. Teďkon mám tady otázku k seriálu Hra na oliheň. Viděl jsi? Viděl? Pozorně jsem koukal všechny díly. Samozřejmě. Nejenom asi my dospělí. Teď možná je to takový boom, nevím, možná už to trošku upadá. Ale plno asi dětí na prvním stupni taky vidělo. Rodiče nevěděli, že viděli. A učitelé ve školách podle mě vůbec jako neměli ponětí ani, že takový seriál existuje. A teď právě k čemu se chci dostat, že se řešilo, že řada právě dětí
napodobuje samozřejmě některé hry z toho seriálu, ať už třeba o přestávkách nebo potom venku. A probírala se tam třeba hra Cukrkáva limonáda, že prostě jeden byl vybraný za tu panenku a děti, které se pohly, tak prostě v uvozovkách ta panenka potom po nich házela kamení. Jo. A ještě nehledě na to, že se v různých třeba hračkářstvích a tak dále prodávají ty masky, kombinézy a tak. A co potom, jako co s tím? No co s tím, já si myslím, že tohle to prostě stejně jak přišlo, tak ono to i odejde. A ty děti, pokud by si nenašli hru na online, tak si najdou zase jinou zábavu. Já už jsem zmínil jednu věc a to je to, že já jsem se setkal s tím mnohokrát, že děti na té základní škole dokážou být vůči sobě zlí, až mě to jakoby překvapuje. No, nepřestávám to překvapovat, abych byl přesnější. A hra na Olihen, já můžu být rodič, který to těm dětem bude zakazovat, ale oni si to stejně někde stáhnou v rámci té sociální skupiny, budou na to koukat venku u kamaráda, který to nemá blokovaný, nebo si to stáhne někde z nějakých stránek a budou na to koukat, místo toho, aby si hráli s mičudou na mobilu nebo na tabletu, takže ono se tomu jako úplně aktivně zabránit nedá. To pokud tam nějakým způsobem hrajou, co to káva, limonáda, čaj, rum, bum, tak to jsme hráli taky, akorát, že jsme neházeli to kamen. To, když tam někdo hází kamení, je to zase o tom, aby ty rodiče se zeptali, jak jste trávili čas venku, co jste tam dělali a podobně, a aby to řešili vlastně v komunitě těch rodičů, že to vlastně není úplně jakoby správný způsob té hry a zkusili tu hru na online skutečně stočit do toho, co cukrkáva, limonáda. Ale to je taková ta oblast, která se netýká úplně kyber, ale když já vím, kam ty míříš, ty už míříš na trošku horší výzvy. Ale jako ono to s tím souvisí, že možná jako přílišná medializace tady těch věcí, která se, nebo kde se objeví možná jako v pár případech, a to se právě týká i, jak už si naznačil, takových těch různých challengeí a tak dál. Tady možná zmíníme tu challenge, to choking game, to možná kdo by úplně neznal, to je takový to škrcení, že jo, do bezvědomí. Takže může mít jakoby než preventivní charakter právě naopak to, že to jakoby napádá k tomuto vyzkoušet několik jakoby dalších dětí, který by si toho jinak ani nevšimli a spíš by se toho nedozvěděli. Tady je dobrý zmínit jedna věc. Já jsem si všiml jedné věci a to je to, že jakýkoliv challenge se budou věnovat média, učitelé, preventisti, tak ta se bude šířit. Já obecně o tomhle nechci vůbec mluvit. Vždycky těm dětem řeknu, že tohle prostě není oblast internetu a kdo prostě tyhle ty výzvy v uvozovkách dělá, tak jak se vyjádřit, neví, jak jiným způsobem kvalitněji trávit čas. Já si pamatuju, když přišla Verliba, tak to jsem byl v práci prakticky od rána do večera. Byli jsme všude zajišťovali facebookové profily a komunikace a podobně. Nikdo pořádně nevěděl, o co se jedná. Když jsme my hovořili nebo snažili jsme se to vysvětlit, tak každý někde hledal nějakého toho, kdo navádí a podobně, ale on vlastně nikdo takový nebyl. Jo, v reálu to vždycky byl někde nějaký spolužák, který si to přečet, jak to funguje. A chtěl to vyzkoušet potom na někom, že? Na někom, jo. Velký vykřičník bych ale viděl u rodičů těch dětí, kterým se to stalo. Já za celou dobu, co vlastně preventivně se snažím působit v té oblasti kyber a pracuji s dětmi, tak jsem se všiml jedné věci. A potvrzuje se mi to vlastně i v mém zaměstnání, že děti, které mají jakoby takovýto zdravý sebevědomí a ke kterému stačí velmi, velmi málo, prostě dítě bude hrát fotbal, bude plavat, bude dělat cokoliv jiného, kde se dostane vlastně do nějaké komunity, v rámci které se může seberealizovat a nedej bože, aby v té oblasti byl úspěšný, tak takovýhle dítě prakticky se nikdy nestalo, nebo aspoň já jsem se s tím nesetkal, že by se takovýhle dítě stalo vlastně obětí nějaký takovýhle challenge. To dítě má nadhled a samozřejmě, já nejsem tak blbej, v úvozovkách jasně, má to celsky nějaký rozum. Tak, abych něco takovýhleho dělal. Ale ty děti, které vlastně vysedávají doma, jsou bez pozornosti svých spolužáků, rodičů a podobně, tak oni vlastně nemají způsob, jak se seberealizovat, tak tu seberealizaci vlastně vidějí v této oblasti. A já
bych teď v tuto chvíli chtěl vlastně apelovat vůbec na novináře, na preventisty, challenge nevěnovat pozornost, vůbec neříkat těm dětem, jaký tady challenge byly, jaký jsou aktuální, jaký můžou být, nebo jaký probíhají, úplně se vyhnout vlastně tomu tématu a vůbec na něj neupozorňovat, protože ta zkušenost je taková, na kterou já budu upozorňovat, to ty děti budou. Přesně tak. Já bych se chtěla zeptat, teď možná trošku se přesunu k preventistům, do učitelského prostředí a tak. Dneska mi přijde, že už existuje docela hodně preventivních materiálů. Možná někdy mi přijde, že až moc, že jako řada jako subjektů ví, se snaží dělat to samé, akorát v bledě modrým. A třeba ty učitelé jako kolikrát neví, co si mají vybrat. A že třeba nejenom jako v těch školách, ale i různí preventisti potom jakoby tam vstupují, myslí si, že mají jako nějaký materiál a tak tam jako něco odříkají a třeba té oblasti jako nerozumí úplně do hloubky. A ty děti přesně, jak jsme už tady říkali, že oni jsou prostě miliardy světelných let napřed než my, tak že to asi není úplně dobrý. Víš, že když třeba někdo tam začne jako blábolit, já nevím, o sociálních sítích, o hrách a teď jako tam říká prostě 10 let starý nějaký aplikace a sociální sítě a ty děti hned poznají, že prostě ten člověk tomu nerozumí, tak jako efekt úplně nebude asi dobrý. Ty máš pravdu, my máme projekt Internetem bezpečně a když se někdo podíval asi na naše webové stránky nebo na spíš na facebookové stránky, tak různý upozornění na různý nebezpečí, já už jsem to vlastně přestali dál. Ta doba je opravdu přesycená. A já nechci být takoby dalším subjektem, který vlastně bude znechucovat ty uživatele různýma zprávama, dejte si pozor tady, dejte si pozor tam, dejte si pozor tam. Snažíme se teďkon hlavně působit v tom reálném prostředí, v rámci přednáškové činnosti, kde se vlastně můžou rodiče, seniori, děti zeptat. A ten dialog je prostě mnohonásobně lepší, než působit někde na internetu. Na tom internetu prostě ty děti a rodiče a seniori hledají úplně jiné věci a i na těch stránkách, co máme my, tak když se podívá na návštěvnost, tak nejzajímavější je samozřejmě sexting a sdílení na jejich obrázku a podobně. A tam to je takový zajímavý téma, takhle tam na těch stránkách. Takový vzrušo. Takový vzrušo, ale že by si někdo přečetl někde nějaký botnet a podobně, tak ta návštěvnost těch stránek je minimální. Co se týká přednášek u rodičů, tak tam asi mnoho subjektů nějakým způsobem nějakou zajímavou informací může uspět, ale u dětí rozhodně ne. Ty děti prakticky, když dělám přednášky, tak během 10 minut poznají, jestli ten člověk na to má nebo na to nemá. A já jsem byl svědkem několika přednášejících, kteří tomu kyberraku ne úplně zcela hověli, ale snažili se naučit někde nějaký materiál, který jsme vydali my, e-bezpečí nebo kdokoliv jiný. A ty děti to tomu přednášejícímu hned po 10-15 minutách dávají značně najevo a ta přednáška pro toho přednášejícího musí být značně nepříjemná. Takže v této oblasti si myslím, že to je nejlepší indikace vlastně pro ty učitele, aby příště vlastně takovýhle přednášejícího nevzali, nebrali a sáhli po někomu, kdo vlastně s těma dětma je schopný komunikovat na úrovni, kdo s nima bude schopný komunikovat v oblasti her, sociálních sítí, bude znát někde nějaký youtubery a podobně a dokáže vlastně tady do toho tématu, který ty děti zajímá, promítnout to bezpečí. A teď možná se pustím trošku na tenkej let, jo? Ale myslím si, že i když jsou ty učitelé třeba tlačený do toho, ať jako, víš, s těma dětma se pustí jako do přednášek, nevím, internetový bezpečí a oni sami ví, že tomu nerozumí, že můžou napáchat víc škody než užitku, že prostě by to dělat neměli a spíš teda si pozvat nějakou organizaci nebo nějaký prostě subjekt, který jako opravdu tomu rozumí. To s tebou souhlasím, ale těch kvalitních subjektů v té republice jako za stolik není. A pokud bych to třeba měl dělat já a označil by mě někdo za kvalitní subjekt, tak já bych nedělal vlastně nic jiného. Takže bych jezdil po školách a nemohl bych se věnovat vlastně vyšetřování ty kybernetické trestné činnosti jako takový. A to v mých silách prostě není. Těch subjektů je skutečně málo a oni ty školy moc na výběr nemají.
Pravda je, že tomu školství z mýho hlediska, je to jenom můj osobní názor, prostě chybí kvalitní výseč vzdělávání v oblasti kybernetického bezpečí, který by se těm dětem vlastně jakoby předával. My se jim snažíme předat někdy nějaké informace o Wordu, o Excelu, PowerPointu, učíme, já nevím, dělat kvalitní tabulky nebo podobně, ale už jim málo kdo z těch učitelů řekne, hele, ono to má i nějaký makra, to znamená nějaký automatizovaný systémy v tom Excelu, ale bacha, on je dokáže využít i hacker a já vám to ukážu. A my jsme si to tak nějak jako s kolegou s jedním vyzkoušeli na akci, která se jmenovala Cybershow, kde jsme vlastně, Cybershow je obyčejná přednáška, nic víc, ale my jsme ji prostě nazvali Cybershow a ukazujeme, jak je jednoduchý se dostat vlastně někomu do domácí počítačové sítě, ukradnout tam někde nějaké fotky. Na poslední Cybershow jsme se vlastně dostali i do robotického vysílače, který jsme spustili jenom tak a nebylo to nějakým způsobem náročný. A to jsme vlastně nechávali hackery z celé republiky, co se na nás dívali, ještě možnost nechat proskenovat naši počítačovou síť, aby věděli, že to je všechno opravdu reální a mohli odposlouchávat ten náš datový provoz, byť do něj nemohli zasahovat, a aby jsme tomu dali ten punkt z té reálnosti, aby kdyby někdo si myslel, že to je prostě předem domluvený nebo někde připravený a podobně, tak aby mohl dát někde ten vykřičník, tak ta Cybershow vlastně přitáhla nejvíc lidí, jo, paradoxně. Nenazvat to jako přednáška, ukázat to vlastně, hele, takhle se to dělá a laicky vysvětlit vlastně, co tam ten hacker dělá. A tohle to prostě si myslím, že i pro nás bude jakoby ten směr, který budeme dávat dál, být teď kontra internetem bezpečně, nebo potažmo Connected, tak ty veřejné vystoupení a podobně v rámci covidu byly víceméně na nule, tam jsme to zkusili. To se nedalo nic moc. No, tam se dalo akorát víceméně přes online, ale toho byl v té době prakticky každý plný. Jak Teamsy už bylo zprostý slovo a já jsem viděl i na těch dětech, že je to prostě nebaví. Hmm. A jak tam nemůže být ani ta fyzická interakce, tak to nemá takový přínos. To nemá smysl. Přísahám Bohu, že kdybych já byl to dítě a někdo mi to vlastně pustil, tak si v druhém oknu pustím Simsny a budu koukat na Simsny. Jo, a nechám tam toho přednášejícího vytvářet ty hodnoty. Tak, ať se vykecá a dál bych se věnoval největšímu americkému hrdinovi Homerovi Simpsonovi. Jo? A teď se chceme zaměřit na státní zástupce, soudce, policisty, tak, aby jsme byli schopni vlastně efektivně vyšetřovat tu kybernetickou trestnou činnost. To jsi mi nádherně úplně nahrál. Jaká je obecná úroveň zabezpečení státních institucí? Myslíš si, že to je jako vyhovující na dnešní dobu, nebo že tam je hodně co zlepšovat? Tohle není asi otázka úplně na mě, ani jako na policistu, ani jako na někoho, kdo provozuje internetem bezpečně. To bychom se měli asi zeptat Nukibu, CIRTu a další společnosti, které se tomu věnují. No, tak spíš jako ze své praxe, ze své praxe samozřejmě máme tady informace, kdy byly napadeny nemocnice hackerama, kdy jim zašifrovali data, vlastně to se stalo i v našem kraji, takže tu úroveň si potom musí udělat každý sám, když tam dojde vlastně k takovýhle věci. No a co se týká zabezpečení vlastně škol, tak tam je to napováženou. Tam bych asi prakticky mohl hovořit, ale tím, že působím v Karlovarském kraji, tak nemůžu být vůbec konkrétní, protože ty zkušenosti jsou z Karlovarského kraje a tam by to asi zasloužilo určitou dávku toho vzdělání a ty techniky navíc a podobně, ale ty školy jsou v tom jako částečně nevinně, no, protože nikdo jim nikdy nedá pořádný peníze na pořádné vybavení, tak aby byli schopni hardwareově ochránit vlastně tu školskou počítačovou síť. A druhá věc je ta, že často ještě furt převládá taková ta praxe, ty jsi učil matematiku, tak ty musíš být dobrý v počítačích, takže ty od příštího roku učíš počítače a další rok přijde, hele, ty, když už jsi rok učil počítače, tak budeš správcem počítačové sítě. A nikdo pořádně nezaplatí žádný kurz, nebo kurz, pořádný kurz, jo, protože on není kurz, co se týká kyber, jako kurz. Jo. Já jsem byl na mnoha kurzech, kde
kde mě měli učit, jak vyšetřovat a další věci, ale já spočítám na jedné ruce a dva prsty mi určitě ještě zbydou, že za celou dobu, co tohle dělám, tak jsem byl skutečně asi jen na třech jakoby kurzech, které mi opravdu něco dali, které mi někam jakoby posunuli a dali mi něco do té práce. A já si myslím, že ve stejné pozici jsou vlastně i ty učitelé, potažmo správci těch školských počítačových sítí, protože se najde někde nějaký levný kurz, který není schopný obsáhnout prakticky veškerou oblast kybernetického bezpečí. A dneska je to opravdu velmi, velmi široká oblast. To není jenom bojem kurzu a ten člověk se musí prostě neustále vzdělávat. Tak a rozhodně to potom není už ani o tom, aby učil k tomu matematiku a ještě vyučoval informatiku. Dneska je to opravdu práce na plný úvazek a nenadarmo se říká, že dneska nejdůležitější osobou vlastně v podniku není uklizečka, ale ajťák. Já ještě, mě se vždycky líbí na tvých přednáškách, že ty po tady těch jakoby všech, víš, jakože ne úplně hezkých věcech, tak vždycky říkáš, že i když internet jako má svoje rizika, tak ale že jednoznačně převládají pozitiva. Tak to si myslím, že bychom to tak jako tím mohli uzavřít. No, tak on internet vlastně není nic jiného než, a to říkám na přednáškách taky, že to je jenom další prostředí, životní prostor, kde žijeme. A on je naprosto, ale naprosto totožný s tím naším reálným. A ten internet vždycky bude jenom tak hezký, jaký si ho my tam uděláme. Já si prostě pamatuju na doby internetu, kdy nebyly žádný hackři, kdy člověk nemusel mít silný hesla a nechoval se tam žádný vysloveně soukromí a podobně. Internet byl prostě otevřená krásná věc, ale jak prostě do toho pronikli další a další a další lidi, tak samozřejmě jako v reálném světě neexistuje nikde žádná komunita a to znamená ani ta internetová, bez toho, aniž by se tam nenašel někde nějaký lump, který by tam dělal nějaký nepořádek. Ale vždycky bude záležet na nás, jestli se svezeme na té vlně toho lumpa, a nebo toho hlubá budeme vlastně se snažit vytlačovat z toho internetového prostředí. Takže internet zatím přináší pozitiva, zatím, byť jsou určitý oblasti, třeba automobily, ze kterých mám teda do budoucna velikánský strach, protože když se dneska podívám, tak to jsou jezdící tablety, nic jiného, to jsou jezdící počítače a pochybuju, že kde jaká automobilka má ten software v tak naprostém pořádku, za tak krátkou dobu vývoje, aby, no tak já ty obavy mám a jsou oprávněný, jo, protože ty zkušenosti už tady jsou, ale ono se o tom chce mlčet a já teď pohledávám někde nějakou, kdyby měl někdo někde nějakou hezkou Felici, tak bez počítače, tak bych si ji koupil. Ne, jako už to také porovnám třeba s Microsoftem, Googlem a podobně, kteří do dneška vlastně neustále musí zabezpečovat ten svůj software, tak nevěřím tomu, že ta automobilka má ten software v takovém pořádku. Můžu se mýlit a rád bych, aby mě někdo přišel a přesvědčil mě jako z kybernetického hlediska, ne někde nějakým PR-kem, ale stejně by bylo velmi, velmi podezřívavé. Takže do budoucna z toho trošku mám strach, ale zatím ten internet je jako skutečně velmi, velmi, velmi pozitivní záležitost. Nikdy jsme neměli vlastně takovou možnost komunikace, takovou možnost přístupu k informací, takovou možnost vyžití, ať už to jsou počítačové hry a další věci, jako dneska prakticky. Díky internetu. Přesně tak. Já pokud teda dovolíš, tak bych ještě přidala na odkaz na tvoje webové stránky projektu Internetem bezpečně, kde teda jsou nabídky různého vzdělávání, včetně přednášek a také tam je k nalezení možnost pomoci v případě potřeby, takže to bych tam ještě přidala. A tobě moc poděkuju za rozhovor. Myslím, že tady dneska padlo plno zajímavých informací a doufám, že se uslyšíme zase někdy příště. Měj se moc hezky, děkuju. Já tady děkuju za pozvání a doufám, že bych měl co nejvíc posluchačů. To já taky doufám. Měj se moc hezky a ahoj. Ahoj.